jste teď slyšeli, je prý normální. Pila totiž nemá pumpu, takže proto jí to takhle dlouho trvá. Vítám vás u tohoto videa. Máme tu další sezónu a s ní ano, moje vyšpulené trošku větší pozadí. Proto jsem tyto záběry raději zrychlila. Ano, tady je krásný záběr, tak jak to má být sepředu. Z této sezóny jsem vám natočila pouze jenom jednu nádrž, protože jsem to letos vzala velmi hopem, velmi rychle a neměla jsem čas ani náladu zapínat kameru, respektive mobil. Při této nádrži mi opět vyšlo, že jsem řetěz už měla skoro na umření. Zase to tady budu pidlat jak pilníčkem. Ale jak už mě znáte, tak to je taková moje tradice, že vždycky na natáčení mi vyjde mít totálně tupý řetěz. Také zase bylo v tento den velmi chladno, jak je vidět. A díky tomu jsem velmi opět ukázkově oblečena. Ovšem, jestli mě chcete někdy vidět v montérkách, tak se vydržte dokoukat do konce a na konci uvidíte, jak jsem jednou v životě zkusila montérky. Je to zajímavý. Byla to velmi zajímavá zkušenost. Vážně si někdy pořídím montérky. Opravdu o tom už silně uvažuji a budu na to intenzivně myslet a navštívím k tomu určené obchody. Jednou to opravdu přijde. Opravdu si ze mě v tomto směru neberte příklad. Bezpečnost v tomto videu není dobrá. Dalo by se říct, že toto video prezentuje způsob, jakým způsobem rozhodně neřezat dřevo. Je taková ukázka formy bezpečnosti, která je velice, velice výstražná a ukazujte to lidem, jak to nedělat. Prosím. V tomto videu najdete i úsek, co při řezání s motorovou pilou rozhodně nedělat. A na moji obranu ty bedra mě bolí pořád a pořád při této činnosti. Víc a víc. Respektive to bude tím, že já jsem se rozhodla, že vždycky nějaký den se tomu řezání budu věnovat skoro, řekněme, 4 hodiny. Vycházelo to tak nějak na 4 nádrže, 4 plné nádrže, dokud pila nezačne takzvaně kejchat a tím pádem i lehce chcípat. Více jak 4 nádrže jsem nikdy v ten daný den nedělala. To už bych opravdu nezvládla, to už by moje záda úplně umřela a už bych opravdu mohla udělat velmi fatální a hroznou chybu. Neřezala jsem dřevo taky každý den, vždycky jsem měla mezi těmi dny pauzu. Dělala jsem to o mojí dovolenou, takže dalo by se říct teoreticky, že jsem na to byla lehce vyspalejší, odpočatější, ale nedělala jsem to rozhodně každý den. Ale když už ten den přišel, tak jsem to dělala hned po snídani a hned 4 nádrže za sebou s menší přestávkou na kafe či na drobnou sváču. A letos jsem ani mezi těmi nádrži hned neštípala, to jsem třeba dělala další den, a nebo jsem to potom nakonec takhle skládala na strany té hromady a v klidu jsem si to pak rozštípala, až jsem to všechno rozřezala. Jeden den ze štípání mám také natočené, tak až se k tomu zase někdy dostanu, tak vám to třeba sestříhám a zase nějak třeba nakomentuji. Ale teď to teprve stříhám a už je skoro září a já jsem to vlastně letos stihla už na začátku července. No, dalo by se říct, že mě to mírně přestává, řekněme, bavit to natáčet, či spíš to sestříhávat. Nevím, kdo ví. Jinak jsem letos zvolila absolutně jinou taktiku. Už jsem si to neřezala
vše na metrové kusy jako minulý rok, ale už jsem se to snažila rovnou špalkovat na špalky, což teda můžu potvrdit, že je to o mnohem rychlejší, ale zase, jelikož ty klády nejsou rovné, takže se mi dost často svíraly, byly tam hezky tak jako zapresované a bylo někdy opravdu oříšek to pajsrem nějakým způsobem přizvednout, aby ta kláda prostě se mi nesvírala. Ve finále jsem na to ještě pořád nepřišla, jak si ulevit, protože jsem víceméně pořád u toho byla ohla. Takže záda na tento způsob nic moc. Ale zase to špalkování hned zhromady je lepší v tom, že prostě řežu větší špalky, prostě opravdu přesná míra našeho kotle a tím pádem ušetřím benzínu, ušetřím času, než když jsem to měla na koze a ty špaličky, které byly fakt malinký. Ano, tady je krásný detailní záběr na to, jak je pěla už tupá. Jinak tady ano, celou hromadu jsem špalkovala, ale vždycky, když mi zbylo tak nějak metr ke konci, tak aby mi tam necestoval, tak jsem ho potom dala, jak vidíte, vlevo na obrazovce, tak jsem ten metr dala na stranu a ty jsem si pak skládala na tu moji super kozu, kterou znáte z minulé sezóny, která pořád dobře slouží a drží. Letos jsem na to spotřebovala asi, tuším, jestli si dobře pamatuji, tak nějak 22 až 23 nádrží. S tím, že teda myslím si, že asi 2 z mých řetězů už to mají skoro za sebou a pak ta spotřeba je daleko teda vyšší, když je ten řetěz takhle už opotřebovaný. Jinak ale pila startovala a fungovala velmi dobře. Přes zimu jsem teda jí pořádně dopřála očistu. Vypláchla filtry, zkontrolovala svíčku, koukla na palivový filtr a celou jsem jí tak nějak vysála od pilin, jak to tak nějak šlo. Kalibrace zatím není potřeba a tuto sezónu bych řekla, že opravdu šlapala o mnohem líp než minulou sezónu. Také bych ale chtěla poděkovat Manfieldu Mělník za trpělivost se mnou s různýma dotazama, když tam přijdu. Protože se tam nestydím ptát opravdu na všechno. A ten servis tam je opravdu dobrý. Jsou tam dobrý kluci. Oproti jiným městům, co jsem slyšela, tak zde si můžete všimnout velmi názorné ukázky toho, co rozhodně nedělat při řezání dřeva. Ale mé záda už opravdu v tento den nějak více stávkovaly, takže tato zíťka prostě za mnou si o to říkala. Ano, udělám to ještě několikrát. Na moji obranu ten kolos, který řežu, jsem nedořezávala až do konce, protože to bych si cinkla řetězem o hlínu. A on se ani nehnul, protože byl vespod té hromady, takže byl do té země úplně doslova vcucnut. A tady si všimněte našitějtý. Ona už je jako trošku hluchá, takže ona ty sluchátka už ani nepotřebuje a vůbec jí to evidentně nevadilo, že tam dělám takový rámus. Ale prach ten tedy vždycky z toho je, pravda. No, za chvíli mi na tomto videu pila chcípne, tak mějte se moc hezky, hodně odpočívejte a třeba někdy u dalšího videa, třeba u štípacího videa zase ahoj.